Čau lidičky, dneska budeme točit FNAF 2. Je to docela dobrý hra. Víš, já ji mám hrozně rád. Ještě takhle. A dívejte. A pozorně. Dívejte, teď mi někdo zřívala. Tak, když se podíváte na ty animatorníky, jak se jmenuje. Takže. Tak, někdo tam není, tak dáme si masku. Takže vidíte, že tam nikdo není, takže co máme dělat, aby jsme volákali? Jdeme se podívat na animatronika jednoho rozbitýho. A je to, nevím jak se jmenuje, ale je... Ne, Bonnie tam... Bonnie, tak jasný. Ten je tady, ale tady ho vidíte, a tady je Freddy a tady je Čka. A tady vidíte, že tady je Navy, já nevím, co se jmenuje. A je to tady, on vám nic nevím. Může tam jít. Dejte like a odběr a ještě jo, tak jo. Tak ještě tady, nikdo nevyšel. Takže nevíme, jak jako točit. Jo, a je to první video. Ano, to je moje první video. Tady je Balloon Boy, ale to ten je i zlej. Tady vidíte, že nikdo ještě nevyšel. Podíváme se sem a sem. Masku dáme. Tady vidíte, že nic. A ta je pora pořád a nikdo ještě nevyšel. A podíváme se sem. Tady nikdo není, tady je Freddy. A tady se podíváme na dvůr, kde je Freddy. A jiný teda jeden animatronik. A jestli budete dávat lajky, tak natočí další video. Ano. Nebo kam? A je bobo. Jo, má vás pokali ho. Tak napíšete do komentářů. Jo. Tak ještě vyšli, takže tohle je večer. Nebo jestli chcete tam vše, tak to nás už je. Ano, tak. Budeme točit. Jasný. Tak jasný. Už máme jednu armu, takže nějak za chvíli by měl vyjíst. Nejdřív Bonnie a nejdřív Čika potom. No a tady vidíte, že tady je Freddy, tady je Bonnie rozbitej a tady je Čika a tady někde je Foxy. A teď se podíváme. Takže a ještě se podívejte na jeho kanál, ten je taky dobrý. Tady točí auta docela taky. A tady vidíte, že on víc jako poslední. Nebo Mike. Mike je pravej. Ten mám pravej. Budeme točit pravý Minecraft příště. No a co to je tady tu? A teď bude chtít, nevím, asi budu spat nebo něco udělat prostě a nechápu, tak dá se Bonnie něco. Tady by měl být někde už byla z Bonnie, ještě ne. Ale můžete se dívat na můj, protože já to mám fyzim. Ano, fyzim. Zkuste ještě Honzi kanál, ten je taky dobrý. Jo, mám už. Jmenuje se Muzi Fox třeba. Jmenuje se Malý Jošpia Fox. Jo, správně. Už vidíte, že tady vylez papi. Já jsem Fox. Jde, on zapomíná. A je dobrý tady. Tady je špatný. Dobu, kdy ventilačka. Ventilačka, tam nikdo není. Tam je bolo. Ne, ten je nejčiš tady. Ne? Co ty tady? Mluvím k tobě. Víš, to takhle dělá. No, tak já to taky vím, ale tak nikdy musíte je vejít, ale nikdo. Ale to mám. Já to už rád do dory, ale... Víte, že tady nikdo není taky. A dneska jenom
výjimečně. Dneska to měl výjimečně. A já si teda mohu přednes na ten. Kde je? Takže nevím, ale tak jdeme na... Tak vidíte, už budu chtít něco dělat, něco tam. No a teď vidíte, něco budu, doufám, že nás nevystraší, ale už tam nebude. Není těch lidí. Není, tady nikdo není, tady nikdo není. Podíváme se tak dlouho, očíte. Tak musí být něco dobrýho. Už máme čtyři ano, takže nevím, že to dáme jako lidička, ale... Hej, podívej se. A tady je čuka, takže... Ale víte, že ona má jiný noc? Ano. To vím. Ona je taky živá, kámo. Ale ona má všechno, je to taková. Ona má taková. Ona má taková. Jo. To je zvláštní. Tohle je divný. Hlejte po pevný. Počkej. Hlejte po pevný. Budete se měnit pohodné děti, pomalu. Ale jsem to pro děti, chlapá. Už tam je, takže no, já nemám to nemám. Na skůl. Můžu. To vždycky, když mám vybitý, tak to jako chůžu. Tak to jde na skůl, Ne, a musím jít úplně sem, takže takhle to chvíli. Tak, a Evan mi nic neudělá. Podívejte, tak nic. Tak. To se podíváme, to ještě není Bonnie. Tak ten je asi v 6 ano. Tahle docela ta jednička tady je tam. Ta poprvní kola docela. A tady je, koukejte na mě. Je docela dobrý, ale tady vidíte, že tady nikdo taky není, tak to je docela exkluziv lidičky. A už to je vybitý, tak už nemůžu. Ne. Ukáž! Ale on mi to dnes ještě neudělal. Udělám! Dívejte nic. Tak. Vidíte, můžu ještě. Tak podívejte, tak tady není ani nikdo bolný, takže to možná i dáme. Ale dáme. Dali jsme to! Točíme hodin. Jo, no, to už nejde. Tak točíme další video. A toho bude docela masakr. To tam bude i Foxy. Ne! To zvládá docela. Kámo, tak. Zvládneme to. Hej, jdi to tam zpátky. Podívej se, Čítá, to jsou všichni. Dejte poci, poci dej je poci. Ano, tam není. To tam byla jenom holka Foxy. A taky vyhledáme tu holku Foxy. A co když tam bude ten zlej rychle? Fox? Ne, dáme asi FNAF 6. Tak jo, a... Ne, FNAF pro... Ne, ten FNAF první docela je tím. Tak to už budeme končit a tak. Uvidíme se u dalšího videa, tak čau.